ten trolístek hráčů, který tam zabil, jasně, tohle vůbec nebyl jednoduchý flick, když tam viděli, byli vidět de facto jenom pixely, ale tenhle ten no-scope a pak tady ten rychlej flick. Ale teďka nevolí asi správnou cestu. Půjde tady do prvního souboje a v tom bude úspěšný, ale obávám se, že toho druhého hráče tam nebude hlídat. Nakonec jo. Smoke je odhozen na bombu. Sting staguje. Zuri si tady připíše úspěšný souboj a nakonec je z toho nádherný double. Myslím si, že slyšel, že toho druhého taky nahitoval. Teď se tady hráči misnou ve smoku. Hrn tady misne. Zuri zřízne se svým navráceným nožíkem. Tohle to je standoff až do posledních vteřin. Levy si připisuje kill. Tady to Bogis bere za dva, bere za tři, čtvrtého. Oh, hello there! Nakonec nevezme, ale je tady připravený Zuris. Skrz dokonce tam ještě padá, ale ze strany Yasuby perfektní molotov. Najednou se Desty dostává do dobré pozice. Tady na ní není nikdo připravený. Desty si odnáší double kill. Sice padá pod palbou Nelsona, ale Nelson už tady bude mít obtížnou situaci, aby to celé dokázal dokončit, protože proti ním stojí hned trojice hráčů a je to ten první, který ho posílá k zemi. Snaží se tam najít nějakou tu informaci. Ale je to právě tento střelec, který se dostává do předcelky, bloky si tady dojde pro double kill. Nakonec je to i quickscope, je to Schnelsen, který to celé zachraňuje, ale backstep podle Levyho. Zuri se nachází za sandbagem s AKčkem, možná by si tady mohl dojít pro nějaký ten kill. Je to první hráč, který padá pod jeho palbou, nakonec si tam má ještě možnost dojít to také pro Hikola. A najednou je to Graxin s jedním životem, jenže Zuri switchuje své zbraně, ale bude tady dostatek času, nebude. On tam nemá dispozici defuse kit a tohle bude strašně, ale strašně těsné, ale i přesto úspěšné. Ale pořád nesmíme zapomenout na Destyho. Měl 11-4, aktuálně 12-16, chtěl by to tam rozjet. Co je ale problémem, jsou ty dva harcovníci, který mu aktuálně jdou do zad. Je to Grohaxen, který padá. Nemusí to vždycky pakovat úplně celým objemem. Svýho těla a osy sem a se postarám. Možná by to je přesně ono. A Blogis. Ojojojojoj, to je ončo, teď to vyšlo. Esuba si může v klidu připsat bomplenta hlavně, podívej se, kde stojí Levy. A Levy si tady jde pro tu kudličku. Se opravdu bude bolet v rámci peněženky, kde ho to bude stát obrovské finance. No ale Levy, ten si tady nejenom nějakou tu korunku vydělá, on si připíše i krásný headshot. Ale zároveň je schopný získat takovéto entry. To je přesně to, co tady hráči Esuby potřebují, stejně tak jako Levyho, který si tam počkal. O, tady Pechin, tohle je farmička, jakákoliv chyba, která mohla nastat před nějakými těmi 20 vteřinami. Tak, tohle ještě bude. Ale to hodně o timingu, bude to hodně o tom, jestli nakonec Logis přece jenom stihne zabít. Zuris, který se ale nachází v nepříjemných nůžtičkách a teď bude záležet hlavně na tom timingu. Zuris zvládá osmrtit prvního soupeře, Levy okamžitě přispěchají s tím killem na Manguse. A Sting s rázem v komplikacích, 1v2, ale no a utility už lítají ze strany na stranu. Tenhle smoke taky na malou chvíli prozradí, ale i tak je to hned dvojice killů, kterou připisuje. Nakonec je to triple kill, Zuris si s pistolkou půjde pro další. Ještě Mangus, který by se mohl dostat do problému, takhle a potom Zuris se prostě jednoduše nečeká. Ale Pechin, wow, OK. Pechin přichází a jako fantoma. A v tuhle chvíli je to tandem Levy, Zuris na tom Bčku. Zuris otevírá, teď navíc line-up pro Martina Slámu. 6 sekund. Tohle už jsou jenom 4 sekundy. No. Stíhá to, ten plan stíhá, otázka jestli je stíhne ubránit a tady nedostane šanci. Chce jít do těch situací, ale tady ho možná spoluhráč úplně nepochválí, nicméně je to Levy, je to Bčkový side. Tohle je pro něj opravdu chuťovka, ale on ani nezvládne se vypořádat s jedním ze svých soupeřů. A teď je to celé na Zurisovi zvládnout 1v2 situaci, ve které soupeři tuší, nakonec je live na 23, musí tohle celé klačovat. Má tam proti sobě roztíkanou bombu a tohle Martin Sláma zvládne. Jenže tady je to Levy, který umírá jako první. Blogis si tam sice dojde pro dva killy, ale Fida s Ditorem tam přiletěli jako mašiny a okamžitě vrátili početní výhodu na straně týmu Dynama. Pechy tam sice nachází kapsena, ale ještě to potřeba taky ze strany Destyho, to se také děje. A rázem situace 1v2, Desty bude muset klačovat a nakonec neklačuje, protože Pechy mu posílá pozdrav. Pro Valencia stížená pozice. Ten se bude muset dostat dopředu, no ale se dostává dopředu je Pechin. Levy tady půjde dopředu, ale velice dobře si tady dokázali hráči Dynamo jako vypomoci tím smokem. Levy tady jde dopředu a připíše si skoro triple kill. Tady, jestli vezme jeden kill, tak to bude hodně. Damn. Oh, yeah.
Tak to bude hodně, protože jakmile tady, OK, tak Levi si nakonec připíše 3 gily. Zase se dostali do sajtu, teď tam mají dobré pozičky, mají dobrý crossfire. Ale přece jenom, ještě může přijít také dobrý flashbang, ten tam ale nepřichází, Fira se dokázal poradit se svým soupeřem. Je tam Blogis, který se to snaží ale uhasit a Blogis si připíše i ten druhý kill. A teď je to tak příležitost pro Jesu, musím ještě přece jenom něco udělat. Takhle zkušený hráč, jako je Tomkej, si to dokáže pohlídat. Pechin si tady ještě vyšlápl na Forzio, který vůbec neočekával, že by si tam Pechin dokázal takhle dojít. Dostává ke smouku, Pechin už tam spatřil svého soupeře, dokonce tam přišla hlava, ale tenhle granát už mohl být klíčový, jeden jediný život, totiž Shokadeo smrti. Pechin ale se rozhodl dropnout do venty a to by mohl být takový klíčový faktor, protože se dostává na Bčkový site. Jenže na Bčkovém siteu na něj čeká Forzi, ten si došel pro první kill, teď tam přichází ten smoke, 9 sekund. Desty se to tady ale rozhodl zahrát agresivně, má ještě dostatek času a tak si z toho dělá 1v1. Desty versus Beastík. Oh, Desty samozřejmě slyší, odkud se Beastík chystá, tady by si to měl pohlídat a taky že ano. Se nemůže opakovat, než bych to Zetkovi nepřál. Sneaky, sneaky, it's me! Ale se to tady skvěle připraví, spray down by tam byl. Nakonec jen 2 killy, protože narazil na Forzio. No a Sinners se vydávají na Bčko, kde si Zuris dokáže připsat aspoň jeden kill. Nakonec jsou to 2 killy a Pechin vypomůže s Forzim to vybejtit a Šok to nakonec ještě dokáže strestat. Desty tady ale bere za 2, Pechin si dokáže pochlídat Tomkej se v mainu. Beastík společně se Zetkem se plíží, je to Desty, který je tam připravený, perfektní flashbang. Tady šikovně vyskočil na tu plantovací krabici, Blogis si ho dokáže odchytit, Blogis jde dopředu, připíše si druhý kill se na Šoka, Zuris ještě skrz smoke, zabíjí Zetka a tak to tady Esuba zvládá.